Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme speciální video za 5000 odběratelů a jenom před začátkem tohoto videa bych vám chtěl strašně moc poděkovat za tuhle úžasnou hranici, je to samozřejmě zatím nejlepší milník, který jsme společně překonali a já si myslím ale, že už vás nebudu dál zdržovat, chtěl bych se omluvit, že tohoto video vychází tak pozdě, ale naskakuje to prostě tak rychle, že se to nedalo ani stíhat se stříhat. To bylo furt 4-5, 4-6, 4-7, ještě mám čas a najednou 5-5 a už prostě nestíhal jsem. No nic, užijte si teda videjko, ještě jednou vám moc děkuju a čau. Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u Ogi, pojď jinam, no. Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u další flashback. Maria, Ogi, ty jsi prostě kus retarda, jdeme jinam. Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u dalšího Asko, je to teda čtvrtý díl, no já jsem tady s Petkolářníkem. Je to třetí díl. Čtvrtý díl Asku je tady! Tak člověk zase Petko, vidíte u dalšího Asku, co dělá? Tak už jsem se zbavil přítěže, no a myslím si, že se můžeme vrhnout na vaše... To měl být trik, otázky. Začneme těma nejstaršíma, si myslím. On mě děsí normálně, on mě děsí, jdi za kameru, padej. Takhle se mi to líbí. Zadanej. Dražně. Co bys si dělal, kdyby si byl celý jeden den holkou? Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Věříš na lásku v první pohled? Kdy bude další ask? Metkole, kdy bude další ask? Nebude. Tak prý ne. Retardovanou fotku plus. Myslím si, že ta screenshot z minulého asku mluví opravdu za vše. Myslíš si, že když skočí Valkyrka s roztaženýma nohama na vize, tak to bude bolet? Protože nohy žen bývají dost tuhé znošení latexu a tak dochází k proudění adrenalinu do mozkové tkáně, která zablokuje myšlení nad Valkyrií a tak věc zapomene na slona, který měl problémy v bazéně při snídaní má. Myslíš si, že tě Petráček pořád miluje? Meta.cz 2016 pojde Petráček, tak teď se vrátíme trošku do minulosti a podíváme se, co mi tam Petráček psal za kraviny. Ahoj, já tě miluju. Hashtag player Petráček 2015. Už je to tady zase. Já si myslím, že Petráček mě stále miluje, nikoho nepodvádí a máme se s Petráčkem moc rádi. Muha. Tví tři nejyoutubeři. Janis, Janis, Jonas. A Petkol! Já jsem čtvrtý, viď? Nevědeš se do top 3. Ses pizza? No. Pizza nejsem, ale na pizzu jsem dostal celkem chuť, to je pravda. Ogi, máš rád Petkola? Petkola, mám tě rád? Ne. Píšeš si sám otázky? Jak vás tohle to mohlo napadnout? To je úplně... Závorka 3. Super youtuber, přijdeš mi hezky. Tady je moje adresa. Hele, sorry, ale já jsem s Petráčkem, já teda myslím si to aspoň já, takže tady to asi, tady ten vztah by asi nefungoval, ale
Počkej, ona nepsala nic o vztahu, a co když tam byl chlap? Kdy vyjde nový update na Cereflas? Jo, dělej. Kdy vyjde nový update na CR? Kdy vyjde nový update na Clash Royale Plus? No, jelikož jsem ze Supercellu a šéfuju tady ty vlastně celý společnosti, tak si myslím, že do konce listopadu bychom mohli udělat nějaký nový update, přidáme tam nový legendary karty a prostě si s tím nějak tak pohrajeme. Přemýšlel jsem, že do toho nadspojí nějaký farmaření, že si budete moct v Clash Royale sbírat políčka nebo něco takového a u toho pít kafe. Tak, a jelikož mi teďka došly otázky, tak Ask FM nabízí výbornou funkci, a to dostat náhodnou otázku. Tak se zeptáme tebe, Asku. Ask mi tady dal pár otázek, tak si na ně společně zodpovíme. Tak třeba, kdy ses naposledy rozčílil, co se stalo? No třeba Petko, jak mi tady furt běhá do toho videa. Ne! Neser mě! Jaký sport je nejnudnější? Podle mě nevím, tak... Gaučink ne! Gaučink ne! Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam líbnout like a nezapomeňte se podívat na moje ostatní videa. Chci si to tady ukončit sám! Takže pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte kouknout na behind the scenes, který budete mít v popisku. Nezapomeňte se kouknout tady na Petkola, kterýho jste mohli vidět několikrát ve videu, že ten se už líst nebude. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak ho nezapomeňte odnotit lajkem, těšte se na další díly a asi... Ahoj? Čus? Pínám. Počkej, ještě. Já jsem Peťko, koukněte na můj kanál, opět tam je Minecraft, jako vždycky, jak už bylo minulý díl. Podívejte se, dejte mi odběr a nezapomeňte. Já jsem Peťko. Lajkujte Ogiho a dejte mu odběr, protože jinak bude brečet, že nikdo nesleduje.